Nejsem muzikálový typ, já vlastně jsem asi první člověk na Broadway, co nebude dělat muzikál. My jsme tam vlastně s mýma kolegama z Kokoloko, což máme takovou jako kreativní skupinu, ze kterou děláme seriály a tak, tak jsme tam udělali úplně nový představení, který na Broadway ještě nebylo. Děláme tam improvizační představení a stand-up, který vlastně bude to něco, co diváci Broadway nezažili, a vlastně doufáme, že jim přinesíme jako něco novýho a i nový diváky, takže já muzikálový rozhodně nejsem, ale děláme šílenější věci a ty na Broadway my budeme dělat. A kdy nový projekt představíte? 15.2. den po Valentínu. Rozhodli jsme se, že to je takový jako ikonický datum v tom, že tam přijdou buď nový šťastný páry, nebo tam přijdou lidi se zlomeným srdcem si ho vyléčit, protože to je komediální pořad představení. Je to vlastně taková show improvizační a stand-upová, ve kterém my si vylijeme srdíčko o našich zlomených srdcech nebo o našich zážitcích, intimních zážitcích. Opravdu půjdeme jako velmi na dřeň v tom, kam až půjdeme v té zpovědi. Takže se těšíme na to, že ty diváci s náma můžou prožít tady ten zážitek po tom Valentínu a vlastně budeme buď šťastný nebo smutný všichni společně. Říkáte zlomený srdce? Budete vycházet z nějakých vlastních zkušeností? No, že já jich mám. Mám samozřejmě spoustu bolavých věcí, co se týče lásky, mám i spoustu krásných věcí, co se týče lásky, mám i spoustu směšných věcí, co se týče lásky, a to všechno chci s divákama sdílet právě 15.2. A i to, kdy jste vy třeba někomu zlomil srdce? No, já jsem naprosto, budu absolutně otevřený. Takže i sebe kriticky se budu já linčovat za to, co jsem já udělal špatně v minulosti. A taky těch věcí bylo spoustu, bohužel. Ale ano, já jsem zlomil srdce, mně bylo zlomeno srdce. Myslím si, že tak to v životě chodí, je to fér. Tak to by bylo asi potřeba ty daný dámy pozvat na premiéru, ne? Přesně tak, já všechny dámy a i všechny pány zvu 15.2. na premiéru. Jmenuje se to Komikace, je to sebevražedný, je to šílený a hlavně je to vtipný. A bude to vždycky zaměřený na nějaký téma jedno, který se bude opakovat po více představení, anebo to bude po každý jiný? Ale tím, že je to improvizace, tak to nikdy nebude stejný. Ono vlastně my spousta věcí, které tam budeme hrát, vymyslíme až na místě s divákama. V tom je to ojedinělý, že vlastně my tam společně dojdeme k tomu, jak si ten večer společně užijeme. Samozřejmě, že ten stand-up, ve kterém my se budeme vylívat nějak srdce, tak zrovna bude aktuální podle toho, o čem se nám chce mluvit. Jo, protože teď vlastně po tom Valentínu se nám bude chtít mluvit o lásce, potom to, že mi zase o něčem jiného, takže to vždycky to představení bude úplně jiný, ale vždycky bude autentický, vždycky bude zábavný a vždycky bude s těma divákama propojený. Takže diváci budou vlastně nahazovat nějaký jako témata k danému nějakému určitému nadtématu. Přesně tak. Diváci nám pomůžou vymyslet nejšílenější situace a my je pro ně potom sebevražedně zahrajeme. No a máte třeba jako nějaký limit toho, co prostě by bylo natolik zahranou, že byste do toho nešli? Ne, my nemáme limit, takže cokoliv, co diváci budou chtít, my jim to za to dáme. Takže pokud tam přijdete, tak máte absolutní moc nad tím, co se tam nad náma s náma stane. S náma stane, ano, s náma stane. Víte, jak jsem se zaškodrbtal, jsem nervózní z toho, co se tam stane. Já to úplně chápu, já se zaškobrtávám každou chvilku, takže buďte v klidu. Vy jste se naposledy objevil v jakém seriálu? Vlastně. Boží mlýny Melou nebo ještě v něčem jiném? Mušketýři možná, ne? Mušketýři, ano, a teďkonc ještě jsem se objevil seriálu Svatý Max, který běžel na Slovensku, který je vlastně od dnešního data 22.12. je k dispozici i na českém Voju. Takže já jsem teďkonc velmi hojně zásoboval Vojo, protože vlastně i skrz tu svoji produční společnosti mám velmi příjemnou spolupráci, dělá se mi s nima krásně, takže teďkonc i nadále se budeme snažit působit tam, ale takže Česká televize nebo Nova, to jsou takové moje domény a poslední jsem byl teďkonc právě v tom Svatý Maxi, kde hraju takového chlípného faráře, tak se na to podívejte. Chlípný farář, to zní docela zajímavé. A chodíte třeba do kostela někdy? Já jsem zaplať pán Bůh ateista, ale ne, já věřím v to, že něco je... Tak to se ten chlípný farář potom možná hrál o to líp, ne? Chlípný farář se hrál krásně, ale bohužel chyba je v tom, že vlastně na Slovensku lidi... To některý, protože jsou věřící a víc než my jsme jako Češi známí ateisti, takže vlastně tam to podle mě jako ten divák musel být odvážnější než u nás, ale myslím, že český divák si to užije, protože vůči té instituci toho, té církvi nekonáme až tak jako slepej respekt, což může být dobře, může být špatně. Já sám jsem vůči církvi takovej skeptičtější, ale právě v tady tom seriálu to velmi jako krásný balanc, je to jako hodně lidský. Jo, že? Takže to neděláme si z toho srandu, ale zároveň to nebereme vážně, tak jak to má být. A musel jste se nějak jako na tu roli vzdělávat, nemyslím v oblasti chlípnosti, ale v oblasti nějaký církevní
a tak? Musel jsem na to 25 let růst, takže to je byla velká podstatná příprava, kterou ale zužitkuju i právě v komikaci. Myslím si, že ta komikace na té Broadway bude jako nejotevřenější věc, kterou kdy v životě udělám, protože tam opravdu chceme jít z kůží na trh a hlavně to o nás. My se nebudeme schovávat za žádný role, my se nebudeme schovávat jako vůbec za nějaký jako pozu, image, kterou jako takhle pro média máme, takže tam opravdu lidi můžou poznat, jaký doopravdy jsme. Říkáte, že jste ateista, ale Vánoce určitě slavit budete. Ty už jsou za chviličku. Máte v plánu to slavit s celou rodinou? Doufám v to, že se nás sejde co nejvíc a ono úplně upřímně, jestli jsou Vánoce ještě o náboženství, to už nevím, takže myslím si, že teď už je to spíš víc ateistický komerční svátek než ten náboženský, ale je to krásný svátek a to je to, na čem záleží. Je mi úplně jedno, jestli je náboženský nebo komerční, je mi to jedno. Prostě já si to chci užít, chci to užít s rodinou a chci to mít hezky. Sejde se vás co nejvíc, takže kupujete dárek každému, nebo jak to máte vůbec doma vymyšlený? Je 22. nemám jediný dárek, takže já to řeším velmi na poslední chvíli a doufám, že to nějak vyřeším. Nemůžu vám říct, jak to vyřeším, protože tím bych si prozradil svoje triky v rukávě. Takže to řešíte vlastně klasicky po chlapsku. Ano, vyrábím dárky, každý rok dávám plechovku s láskou, která je ode mě. Jo? Vezmu nějakou plechovku od tenisových míčků, naplním jí lásku, dám do ní pusu, zavřu ji a někomu ji dám a má moji lásku navždycky. Úžasný, tak to tady máme hned téma na váš stand-up. Ano, přesně tak, přijďte se podívat.